Takže ahoj Matúš. Čaute. Odborníci predpovedali, že dosiahneš výkony 51 sekúnd a 23,60 na 200. Čo ty na to? No a myslím si, že som túto úlohu splnil. Ako sa ti bežalo, aké si mal pocity? 400 sa mi bežala veľmi dobre, ale myslím, že som to pomaly rozbehol asi. Ale vtedy som vôbec netvrdol. A myslím, že som si udržal aj techniku rúk a všetko, takže si myslím, že to bolo pekné, podívaná, pekná podívaná. Počkaj. Tak nám môžeš opísať tvoje preteky, ako vyzerali 400 a 200. Tak, 400 som bežal za 50 na 70, skončil som v rozbehu tretí. Mal som prvú dráhu, zbehol som hneď na tretie miesto, ktoré som si aj udržal. Štartovnú reakciu som mal celkom dobrú, takú 400 by som povedal. Myslíš, že si mal na lepší čas, alebo si dosiahol maximum v svojom preteku? 51, 60, 50 na 50 som mohol mať. A potom ma čakala 200 nejaké 2 hodiny a tam som to už rozbehol naplno, ako sa hovorí. Zabehol som si halový osobák a vyhral som svoj rozbeh z tretej dráhy. A tiež som mal štart taký fajnový celkom. A kam sa chystáš na najbližšie preteky teraz? Na Island Meeting, kde pobežím zase 400. A tvoje plány na tento pretek? No a zlepšiť si osobák zo včerajška a to všetko. Tak ja myslím, že to stačí a ja ti ďakujem. Ahoj. A ja vám ďakujem a pozdravím všetkých svojich fanúšikov. Ahoj Dávid. Ahoj. Tak ako sa ti včera bežalo? Poprvýkrát 1500? Tak byl to první závod, teda poprvé v hale, ale běželo se mě dobře, nečekal jsem to. To musím říkat, že trošičku mě mrzelo, že to mělo takové zpoždění, ale áno. závod jsem si užil, takže výborné. Takže sa tešíš aj na budúce na nejakú 1500? Ano, těším se. A vylepší si určite osobák. Prosím? A vylepší si určite osobák. No tak chtěl bych zatím ten čas, nevím, kolik jsem běžel. 29. 29. 29, chtěl bych třeba příště 25. Jo a Odborníci predpovedali, že pôjdeš tento prvý pretek 4.25. Myslíš, že si mal na tento čas, alebo tam bol nejaký skrat tým, že ste dlho čakali na ten štart? Ne, na to bych se nevymlouvám, to bych se nechtěl vymlouvat, ale jako odborníci předpokládali 4.25, myslím, že ale rozbil jsem to příliš rychle a potom stuhnul. Prvá 300 bola za nejakých 47. Takže To bylo dosť rýchle, no. Pak bych to zkusil, příště bych to zkusil na 4.25. Zkusil bych trošku pomalejší začátek a postupovat. Jo, tak my ti ďakujem. Já taky děkuji. Ahoj. Takže Ahoj. vítam medzi nami najväčšieho borca Filipa Sasinka. Takže ahoj Filip. Nazdar. Čau. Čau. Tak, včera si bežal 800 za 1.51.04. Ako sa cítiš? Teď se cítím velmi dobře, ale myslím si, že stále je co zlepšovat. Stále jsou tam rezervy, hlavně v tom finiši, poslední kolo. Tam jsou největší rezervy, tam když to dokážu zlepšit o vteřinu, tak se máme na co těšit. Jaký byl tvoj závod? Opíš nám ho. Takže závod, no, já jsem vlastně měl to asi hodinu zpoždění ten závod, takže třetí jsem měl na noze nějakých 40 minut možná, už nepřeháněl. No, pak jsem se vlastně podíval na startovky a uviděl jsem, že tam se mnou běží nějaký Slovinec, který má zaběhnutých 49, takže hnedka ještě před startem jsem si říkal, že musím jít okamžitě dopředu, jelikož jsem nechtěl, aby mě zavřel a pak se jenom vyčkával na finish. Takže jsem to rozběhl, co to dalo a dotáhl jsem to až do konce. Áno, videli sme, to bol to veľmi pekný závod. S takým farachovským finišom. Ako si sa cítil po preteku? Hneď po preteku bola to únava alebo šťastie, nadšenie? Hnedka po preteku, no, já jsem skoro nemohl stát, tak jsem byl unavený a jak jsem odešel vlastně z dráhy, tak jsem si musel lehnout, protože mě strašně bolela hlava, tam byl vydýchaný vzduch, takže já jsem byl taky předýchaný strašně, ale parádní pocit to byl. Čo bežíš o týždeň? Chtěl bych zkusit 15 stovku. Jo. A za kolik tak si trúfáš zabehnúť? Jako, řeknu to takhle, pokud to bude na 4, budu zklamaný, ale chtěl bych rozhodně zase osobák, kolem osobáku určitě. Je zbytečné jakože běžet pomalu, vyčkávat na něco, takže rozhodně běžet co nejrychleji. Tak my ti ďakujeme. Taky děkuji. Čau.
Takže ahoj Paťo, Ahoj, ako sa cítiš po závode? celkem dobře. Môžeš nám ho opísať? Takže na čtvrtce chtěl jsem jít na osobní rekord, se nakonec povedlo, ale vlastně byla tam komplikace, že po startu se mi hnedka roztrhla tretra. Môžeš nám to ukázať aj na kameru? Takže vlastně hned po startě v první zatáčce jsem cítil, že vlastně už běžím skoro po palci. Áno, myslíš, že táto kolízia ti ubrala nejaké tie sekundy? Myslíš, že si Určite. mal na 53, ako odpovedali odborníci? 53 rovných to asi nebylo, ale mohlo to být 53,5, s tím bych byl úplně spokojený. A čo hovoríš na 200? 200 ta už byla slabá. Nevím, čím to bylo, dal jsem do toho všechno, ale nepovedlo se moc. A kam sa chystáš na preteky teraz za týždeň? Příští týden opět do Bratislavy. A čo bežíš? Ještě trenér neupřesnil, co poběžím, ale asi něco kolem 500 nebo... A tvoje plány na tú 500 alebo 600, teda podľa toho, čo budeš bežať? Zkusím okresní rekord. Okresný rekord, tak budeme ti držať. Zatiaľ ti ďakujem, ahoj. Díky, čau.